Jdem na to. Zítřikrát ten Bigo to dělal. Jo, já vím. Oh. Teď neřeš. OK. Hodinu a... Hodina 42 minut ještě po launchi a já nemůžu otevírat balíčky, ty vole. React. Come on. Give me my packs. Oh, oh. To je moje první karta, Bash. Oh, tak to je velký. Champion, oh, to je super. Rear. Effigy. Krasa. OK. Aha. Co ty? Dík. Jak jsi vydal hry, co jsi? Ty vole, já jsem nevěděl, že balíčky máš šanci otevřít quest. Rek. A, dole pojí. Už konečně. Nic. Je tam to rárko. Rear. Cutpurs, fuck off. Nechci Cutpurs, já nechci Rogunu, teď ten nový šaman. Co? Jo, Rogunu teď bude vlastně špatná, že? Jo, nic nedostala. Ona dostala na tempo karty. Ten Cutpurs, tu pandu. A, už konečně. A? To je epička. To je epička? Jo. Která z nich? Ta dolní. Jo, ok. Nepoznáš? Ne. O, oh, Ram Wrangler, nice. No, jo. Epic! Yes, nice. Bomba. A Spell Slinger, nice. Gary se mi nepřijde taky dobrý oproti Draku. Jo, ale já chci hrát, že jo, Inspire Mage. Určitě to chci zkusit. No, oh, hura. Easy. A nic zase. O, oh, Ice Ranger, no to tak. Hej! No, oh, hele, jo, oni chcou, aby hrál tu Rogunu pirátskou. Však máš polovinu pirátů, co bufuje ostatní pirát. Nejsou to, podle mě to jsou spíš konfety. Jej, jej, nice. Murlock Paladin, Mikro, už se těšíš, ne? To nebudu hrát nejspíš, ale tam bude tak sama. Ta Ebola SK jsem si řekl, že se vyšplhám rank, tak jsem si hrál patrony. Setkal jsem tak asi 5 paladinů proti sobě a ani jeden z nich nemohl. Ne, to je neutral. Wow, legendárka! Woohoo, yes! Jo, to je jedna z legendářek, které chci, no. Tak se na ně pěkně podívej. Truhár. Dobre, už budeme let. Ah, totem golem, paráda. Wyrmer's Agent. Ne, totem golema zažiju jenom tehdy, když mi padne ze Shreddera, no. Proti tobě. Jak ses tam dostal? Ne. Stále bojuje. Rerky. Rare, Burgo a Convert, tak nevím. Burgo není, nezní špatně, ale není to to, co je lepší hodně. Tím, že dostaneš náhodné karty. Jo, první za to. O oh, můj bože, špatná, tak no. Špatná, no. A ah, kurňa, to je pička. Mulč, nice. Mm. Jsi říkal, jedna z nich je epička určitě. O, o, už to není, už to neseká? Je to lepší, no, i na tom Skypeu, že tak je rychlejší hodně, no. Saboter, to je taková kezana, tyjo. To je úplně k ničemu minion, ale někdy někomu to zkazí den. Někdy. Co to tě? To je, že tvůj hero power další kolo stojí 5 many. No to bylo, no, tak to je hodně slabší kezan. No, no, ale říkám, že Kezan, taková karta, kterou prostě je to normální. No Kezan kází jenom Freeze Mage'u má třeba. Jo, no, to jo, a už zase, jo, takže. Už jsem si myslel. Kdo máš všechno komony, sakra? Spíš. První člověk, který dostal z balíku jen 5 komon. TGT. Aha, kdo to? O, oh, Golden. Convert? Vážně? OK. Zkusím jít. To ti dá vlastně zlatou kopii určitě. Mě spíš ano. Nehavuje se. Scar Jouster. Může být dobrá karta. Jo no, jako vždycky si třeba můžeš skopirovat Sylvanasku nebo tak. Něco. To je enemy jenom, že? Škoda, že to není ani svého. Jenom enemy je tam psané? Aha, myslím, že jo.
To na nic, to myslím, že se mi tak už nelíbí. No. Kopy, a teď nevím, jestli tam je dokonce random, nebo jestli si to můžeš vybrat. To si můžeš vybrat, to bylo kvůli ničem karta. No, tak se to by, podívej na tam to, bylo na Fallen Hero, ja, první. Podívej se na Jaraxxus Fist, máš to random? Jaraxxus Fist. Umanu více než Shadow Bolt. Nevím, no, tyjo, mi se moc nelíbí, ten Jaraxxus Fist je jediná z těch discardověcích karet, která se dá použít nějak, ale tam ten Tiny Knight of Evil a tohle třeba. Ale to musíš se milnout. Zkazím někomu den, jak bude hrát tyho Demon Locka. To je malá šance, že potkáš Demon Locka. Jo no, říkám. Možná teďka bude větší, co ty víš. Já si myslím, že to je taková ta tech karta, kterou někoho dojebeš na turnaj. No to je něco jak Kezana, pokud to vyhodí. On určitě bude hrát Demon Locka. Je, ale už je docela právě hodně velkých démonů teďka. Potom bude Plat Change, dá by další dva docela velké. Jo no, ale jeden ten velký vlastně je Vanilla Minion, že jo, jenom to je démon. No to jo, tak je to nějakých pět. Tu jedna jedničku. Kdo bude hrát Dead Steedu? Yes! Yes! Avianu. Type, kde druida dostane legendárku na druidu. Ne, teď jsem o něm mluvil, zales. Ty vole, Aviana, krása, tu jsem chtěl. No tak já se nedím, že jsi chtěl, když hrát hlavně druida. Wow, nice, ty vole. Nervej tam jenom něco. Vem si, že zahraješ Silvana z Kůrága a bohu ví co ještě v jednom kole. Ty vole, budu hrát toho pirata. To je pěkná taková jata. Shady Dealer, 3 mana 5-4 s pirátem, parada. Jediná dobrá pirátská karta, co přidali. Má zbraň plus jedna, když ji zahraješ. Tadle přímo, Buccaneer. Ten Evil Heckler má, tuším, že na každou hrdinu jinou nadávku. Ne, nemá, dvě má jenom. Dvěma? Mhm. Já jsem to myslím, že myslím, že dvě, já nechci přeskyt. On má dvě, říká je random. Your říká mother was a murloc a you smell like a leper gnome. Samo, ty máš už tolik těch Ice Rangerů. Hej, Maiden of the Lake mi to špadlo už tak pětkrát. Ale to je dobrá kasa přeči Ice. Earth Ranger, vole. 5-3. Earth, no Ranger. To jsou 5-3. To je trojka, no. To jsou rarky a to epička, že? Jo. Rare. Epic, pojď, nice. Epic. Olimorobo. Ne, what the fuck? Nechcu. To je úplně blbost prostě na to přijít ty karty teď. Ten jako ta dva mana, já jsem ten Priest není dobrý. Však Priest tam má jenom klasového draka, to je vajíčko, ne? Tak ti padl tu Skara, ten u Komona. Nice. Nebyla je Lerka původně? Ten tu Skara? Ne, tu Skara je Komon, což mi docela překvapuje. Mhm. Okej. Ty vole, to je to musím, paně se natáčím kvůli kámošovi, bo on tu nemůže být. Jak to otvírám? Mm-hmm. My jsme ho snědli s Jarkem. My tak jedno, je tak jedno. Era, nice, Wild Walker, fuck off, ty vole, to, jak to může být rarka? To je tak dobré s tím, možná s Black Knightem. To může dát na tady tohle, protože nechci si ho drobnout. Přes Variana. Zase. Opris ne, teda tam to Varian nebo budu moc zažít. Jo, no, seš myslím, no. Potřebuje ještě aspoň... Aspoň ještě něco. Potřebuje. Jdeš Prista nebo... Jedna z nejhorších powerů v Lordi. Hned budu hrát šamana, ale to otvírám. Nějaký šaman deck si vytvořím. Já si tež myslím, že Huntera to moc neovlivní, no ten update. Epic! Yes! Nice! Ty vole, čtvrté. Já jsem, přivně jak jsem děl tu kástu, tak já jsem si čekal 4 až 5 damage do nepřátelských jednotek úplně boží, a pak se dívám. No jo, ale dáš aj do svých jednotek ten damage. To je pravda, no. To je, protože toho jsem si všiml až po druhé, co jsem to viděl. Já bych měl si požádat mezerní. Wall of Spiders, hurá. Ty se máš. Jo, to je nejlepší minion. Ní. Se ani nevyplatí zkusit, protože víš, že to vypadá hrozně. Kurňa, ještě jednu legendárku, nebo dvě třeba. Ještě mi zbývá 27 peků.
Určitě dostaneš. Já jsem se díval, tyjo, na Redditu už lidi, co to řekli legendárky správně. No tím, že já jsem měl ve třech balíčkách, že jsem měl dvě zlaté legendárky, tak já jsem si to vybral, no. Jo, že ty už nic nedostaneš. A dostal jsem... Hraješ oproti nám chviličku. Tak ale jako mám dost dobré karty na to, jak dlouho to hraju, víš co. Epic, mulč druhej. Šmíny, tolikrát ho hrát nechci. No, aspoň bude jedno, ty ve tolik... Tenhle, úplně ten samý balíček se může jednou dostal. Mě by zajímalo, kolik dostaneš dustu. Třikrát, co vím. Ještě golden jsem dostal nějaké, že? Ten, žádná z nich z těch golden nebyla dobrá, kromě toho pirata. Není náhodou warrior lepší na piráty? Jedno. Tak opici nebo jednorožce, nebo co to tam je, 6-6? Nevím. Ne, vlastně je to... Epic. Ale je to... Kombo. No, to je... Tato karta je docela zajímavá. Shuffle 3 ambushes. Your opponent deck. Kdykoliv drobne ten ambush, tak ti to vyvolá 4-4. Jako 12-12 za 3 many. Furt to stojí 6 many dohromady. A můžete to summonout 2 jedničku, která nedělá nic. Nebo jedna jednička. Ta jedna jednička má aspoň něco. Nic nemá. No má, jedna jednička dává všem. Tak, ještě jednu. 20... Hele, tyjo, to byl první beast na druida snad, co mi padlo. Beast druid se nebude hrát podle mě. Práce šamanem, s tím co dostal. Ještě toho mistkolera bych chtěl, na toho šamana. Jo, druidy teď budu čekat hodně, no, všude. Jo, druid teď bude šívaný. Tak máš zlatého Black Knighta, tak neřešíš. Jana, Trueheart. Tak je to, co jsi chtěl, jako. Jo, rare. Fallen Hero, nice. Kvaldir, fuj. Ještě mám na dvě legendárky. Podle mě se bude hodně zkoušet, ano, a... Nic, rare. Tak. Já jsem měl úkol, nevyhraj Bravel na za těch 50 goldů. 60, ne? To by to taky jako tak seká, jo? Fuj. To neseká, já to nemůžu kliknout jenom. Hned zdechne hlavně. Tak ještě jednu legendárku. Ale gentleman. To je poprvé, co mi padnou. Bolo Spider spoluže. Druhý, můžeš dělat Huntera. Bolo Spider Hunter, ty je nová meta, to rozbije všechny deky. Trovi? Dreadsteera, mů? No tak je za ty bíci. Nice, tyjo, tohle jsem chtěl hrát, on má drsnou animačku, ta žova. A jo, na ten heal, tyjo, nice. Jsem rád, že mi padnu. Čekoň peta? Pro peta, no. Taky tak. Yes. Dusty. Ten Kraken zvláštní. To je jako cíl pro Big Game Hunter, jak vyšší ty. Kolik musí zbývat? 10 packů posledních, tady musí být nějaká legenda. Bude, podle mě bude jedna. Padlo strašně moc, mě padlo strašně moc legenda, ale prostě ani jedna zlata. Mě padlo hodně zlatých, no. Za co jdou, co hraju Harasun, tak 35 plus legendárek. Ty je brdě, ani epička. Ach, Kvaldir ještě, bože, to je humus. Ale vím, že moje první legendářka se dostal do hry. K čemu ti to je? K ničemu. Zlatý Fallen Hero. Epic. Mysterious Challenger. Fucko. Nehraju pádně. I když podle mě ten Mysterious Challenger nemusí být špatný, ale nevím. Legend... Yes, ty vole, je tam. Ale jenom legendárka. Ale jen secret, jo? Jenom legendárka, hej. Chilma! Yes! Kam to vypadne všechno, co chceš? Zaplatil. Tohle nešlo, tohle ne... Lagre.
přizvěte ho. Mám přizvat, co? No, už to mám. Co to je? Rare. Já mě to nechce dát doplay. Čau. Čus. Čau. Ty vole, kámo, ej. Tři legendárky. No, takhle. To si nešel, že to je bugnutí. Měry, ty jsi hrál Freezemage na tom mém účtu? Chvíli, to mě to přestalo bavit. Ty jsi hrál toho mecha? A, ten mech, co máš pod tím, no. To je tu 4-2, jo? Yes! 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 Yeah. Padl mi zlatý Fallen Hero, ale na Mage. Tak ale vole, to už je konec. Co dva balíky. No, vlastně jsi přišel. What the fuck? Ještě kupuju asi 5. Nebo možná dokonce 15 koupím, ty já nevím, mě se nechce šetřit 10. Předplatím ten další ten. Tak co bys jiného jako kupoval než tady tyhle balíčky, teď no určitě jako nemáš ještě všechny. Jako ten, že jsem si chtěl šetřit na další adventure, na tom random, co to radši koupím za peníze. To bude určitě zase nějaký pre-order s card packem speciálně. To bude za půl roku nebo za jak dlouho. Aha. Tak co, už jsem tam konečně? Ty vole. Já jsem se tam dostal, no. Hej, já to mrdám, tyhle ty balíčky. Jediný, kdo neotevírá. Tomáš, co ti padlo? Kolik máš, Tomáš, peněz? Ty máš nějaké peníze na to, nebo? 85 goldů mám. What the fuck? Kolik máš? To piče. Jo. Zpátky. So hard to 17. Jak to najednou skočilo, ten můj kill 17. Jo. Dávaj. Tak jo, prosím, ještě jedna legendárka nějaká fajná. Epic. Jo? Epiš, je tam Epiš. Tusker. Erka. Fuj. Ymir the Tusk. Wata. Easy 100 dávstu. Humus. Byla ti ta epická zbraň na Rogunu? Jedna. To je na Mage, myslím. Ne, to na Pristavu. Ještě trochu nedáváš ty staty. Je to 1-4, pravda. Je to 1-4, myslím, že to je právě... 2-4. Je to 2-4, protože je to Dragon, teda. I have to like mind game. Oh, konečně mi padnu. I think it's playing a slow deck. Team coach. I know you might not have expected it, but I did not have a secret in my deck. Shit, tam budeš. Come on, don't give a... Night of the Wild. Strašně pěkná ta animačka, otvírat si těch balíčků. Jo, no. Jo, tady ten Tuskar Jouster, ta rarka, 5 mana, 5 na paladina mi padla do zlata. Skáči jenom, no. A vle, kde byl asi Argent ten tournament? Všechno, co tu je, jsou Northrendu. Minioni. Tak, já myslel, že to je Bloody Daronu. Uprdeď v Northrendu, sakra. Protože Argent tournament byl, že jo, v Northrendu. O, oh, hele. O, oh, další Thunderblow. Nice. Už mám dva. Ještě 10 karet, ještě jedna legendárka. Ne, what the fuck? Never lucky. Duduva. Kurva. Do piče. 412, no. Chtěl, víš to. No, no, ale ne dvakrát. Ty, víš to, radši ti padne dvakrát, než ani jedno. Fearsome. What the fuck? Hej, ten Silverhand Regent, davaj, vole. Já jsem o tom uvažoval, že bych si to craftnul i ve zlato, kdyby to fakt bylo... Nemusím. Teď se ta karta strašně líbí. Teď jsem mi chtěl zlatou, ale karta. Ale víme to jistě, ještě 5 XP engineů a pak založíme nějaký ogre balíček pořádný. No, to bude bomba. A desetím se ten ní šance, že to půjde než kaštu. Tuskar. Už mám tak 10 krát. Tusker? Mně nepadne ani jedno. Co tam otevírat? Tournament Medic. Dobre, ty padly mi 4, no, aspoň něco. Stolika, dvě aviany. Nevím, co jsem dostal potom, jak jsem zapomněl. Justicara. Jo, Justicar Trueheart, no, co ti upgrade ten Hero Power. Toho draka, 6-6.
poslední tři. Tohle beru jako ty tři, co jsem měl dostat, ty promo packy. Takže... Epiš. Epic. Po třetí, a jo. Co to je? Random shit. To mi padlo po třetí ten mulč. Rare. Juggler, jeeeeh. To je snad první, tyjo, co mi padne. Jsou tady docela dobré. Zlatá legendářka, přeji Filipova zlatá legendářka. Ha? Ček s pěti komunama. Nic? Nic? No, no, ale ta ruka tam je. Tak aspoň, že tam... Fencinko už druhej. Ah, I'm done. A už, hra. Teď, prosím, mač. Kolik dustu? Nevím, no. 3065 a bez s tam těma sračkama. Disenchantnýma. A bič. Legendárka. Vlastně jedna z toho. Myslíš to? Taká jedna legendárka. Jo, proč ne? Jenom jedna epická, epička. Dvakrát. To je na druhý den, ne? To je tam na to druhý den, no. To spadne, vole. No tak. Ty víš, já jsem to zmačknul už. No tak. Dej mi moje dusty. Oh. Dej mi. Ztratíš karty, bo, dosty nedostaneš. Ah, oh, tak. Víš co, umilám to, ty jsou oběty. Ovijany. 16. A jenom jeden tenhle ten. So sad. Yeah, Max Kidry. Nejlepší karta, vlastně. Okej. Ani když...